Dneska jsme byli u zápisu. Kam jsi to šla, Káťo, dneska? Do školky? Tady. A kdo tam byl? Děti. A co jsi dělala s dětma? Tady. A kdo tam byl ještě? Paní učitelka. Na kauzu. A co ti říkala paní učitelka? Ahoj, Káťo. Ahoj, Káťo. A co ti dala paní učitelka? Králíka. Králíka. Čokoládový, že? Byl dobrý? Dobrý. Dobrý? Jo, Julie, já ti to dělám. Tady ta ještě do školky nepůjde, a má ještě čas. Káťa, pojď, kam půjdeš od září? Do školky. A těšíš se? Ne. Těšíš se? Já se teda docela těším. Co tam máš? Máš tam myšku? Co ti říká máma? Co ti říká máma? Dej mi pokoj. S myškou. Jo, vyslečem to. Počkej. Tak, tady nám bylo přiděleno registrační číslo. A máme teda 2022/4. A 26.1. se dozvíme, jestli byla Káťa přijata nebo ne. Takže uvidíme. Řekni čau. Čau. Máme 9. května a chystáme se na menší rodinnou dovolenou do Polska. Aktuálně představte Prostějově. Akorát jsme dneska přijeli do Polska. Prostěnko nad Dunajcem. Máme apartmán vlastní, takže vám ukážu, jak to tady vypadá. Tady máme chodbu. Tady je Káťa. Udělej ahoj. Ahoj. Tady máme koupelnu. Takhle vanu. Střešní okno. Dokonce i pračka. Koupi. Záchod. Takhle umyvadlo. Tady je Julča. Ahoj, Juli. Tady už taky jsem. Do záchodu se nehráb. Juli, no, dobrý, stačí. Nech to. Dobrý. Pojď. Tady máme kuchyňku. Stůl, židle. Z okna lednička. Tady je vlastně okno do obyváku. Tady je něco jako knihovna. Rozkládací postel. Stůl, židle, televize. Postýlku jsme si dovezli my. Tady je postel, tady bude spát. Káťa, co tam budeš dělat? Hej. Hej, hej, večer. Hej, hej, večer. Tak. A ještě vám ukážu ložnic. A to je tady. Takhle postel. Takhle výhled do zahrady. Tam parkujeme auto. Pod tím. Jaká tě mýdla společnost. Obraz. A skříně tady. Tak se nacházíme na Zbojníkovém mostě. Šťavnice a takhle to tady vypadá. To je Dunajec. Káťo, kuk, tam máváš mamě? Voda. To je Dunajec, voda. Tak pojď. No dej sama, pojď.
tady půjdeme. Malina a Kinder Bueno. To by mě zajímalo, jestli je to mlíko, nebo co to je. Smetana, ale... Budeš dávat něco? Tofu. Jako tofy, co tam mají. Tofy. Bude tam karamel. Šenka, no, Káťo. No, ještě dostaneš Oreo. Jasně. A ještě jedna důležitá. Koník, Káťa. Koník. Pojďte koníka. Juli, stůj. Juli. Takhle ještě utahujeme děti na večer. Takhle to vlastně vypadá prostřenku nad Dunajcem na hřišťu. A potom mají ještě fotbalové hřiště.
kam teče ten Dunajec. Kam jdeš? Jdeš do hospody dneska? Tak. S kým jdeš do hospody? S dědou? A co ti děda koupí? Co chceš? Hranolky? Hranolky. Řekni, dědo, hranolky. Hranolky. Dědo, hranolky. Hranolky. Co mu řekneš? Hranolky. Co mu řekneš? Dědo, hranolky a pošli mu pusu. Pošli mu pusu. Mám tam dodatku. Ne, tohle. Co, Aťa? To je jedno. Možná. Jo. Jo, ale ryba tě nebudu. Ne, já potřebuju. Ale máte dárek něco ode mě, jo? Já už vím, to je pro mě, hlavně to, no. Havířova. Já jsem myslela, že z Polska. To jsem musela. Ukaž mě to. Jo. Tak to mám já. Tu krabicu, Armišo. To máš místo bomboniéry. Ne, tak děkuju. To je nervy. Nebo taky já nevím. A tohle je trošku pracovní. Co to je? No. Co to je? Bomba. To má ten tvůj. Fialovou. To se já zjechtu za pět dní. Ne, to má nějaký klok, to bylo hodiny. Nejsou to ty hodiny, co jsou nastěný. Jaký hodiny? Jo. Ty lepící čísla, co jsou nalepíš ty čísla. Jak to mají obružné? Jo, tak to je. To si uděláš před tím výmanou, ale nikde. Tady, to dáme pryč a to mě někdo. To si jde, tak to je škoda. Ale to máme obrohodiny. Tak to dáme nějak to vymyslíme. Tak to popřemeslím. To vyhodně ten vějíš. No, jo, my vyhodíme. Jo, to asi dáme pryč, máš, ale. Jo, takže si to nějak. To si pokutíme. No. Tak. Jo. Teď dostaneš tu bombu. To je ta bomba, fialová? Jo, to je ta bomba. Jo, hodně štěstí, zdraví, jo. Budeme se líbat. Jo, děkuji. Tady máš nějaký ten vrak funkční a tomu... Vrak. ...jako vesnice rozbítá, tak máš kola vesnicu. Zde, ty co filmuješ? Jo. To je lepší než obsah, než koňský smích. A máš, a ne, odslyšíš čas. Víš, kolik mluví za to vždy ratelnu? Adam byl u Hucu vlastně. No, jasně. Ahoj, zdravím, mám tu další vstup a tentokrát to bude opět nějaký dětský hol. Prvně začneme botami, mám tu dvoje tenisky a jedny sandále. První sandále jsou vlastně takový loup. Je to... 26. Pak tady mám Kátiny hodně oblíbený boty. Takhle stříbrný, 25. A pak tady mám zbrusunový adidasky. No a pak tu mám jednu jelitku a velkou tašku oblečení a ukážu vám, co tedy jsem si dovezla. Jako první, tak mám tady vlastně takhle zimní čepicu s Anou a s Elzou. A dvě jedny rukavice. Pak tady máme takhle podzimní čepicu.
tu mám takhle vlastně fialovou čepicu se šnekem a k tomu náplčník. Tady mám ještě dvě rukavice. Pak tady mám vlastně jednu teplákovku, tohle tepláky. A tomu takhle mikinu s kapucou. Tady je čepice, ještě na tkaničky, takhle to patří takhle předek. Tak tady mám hafo a hafo ponožek. Pak tu mám takhle, opačně to patří, tričko s krátkým rukávem s kytarou. A ještě poslední tady mám, to je zimní bunda. Pak tu mám druhou zimní bundu. U lehčí. Pak dvě softshellové bundy, z kterých mám radost. Jedna je taková oranžová a druhá je taková růžová s hvězdičkama. Pak tady mám takhle šedé tričko. Růžové tričko z Hello Kitty s dlouhým rukávem. A bílé tričko. Růžová mikina Reebok. Kraťase. Tričko s dlouhým rukávem a s krajkou. Tady máme šaty. Tričko s krátkým rukávem s králíkem. Tady máme žluté leginy. Prolouču klobouk, růžové tepláky, trička z Hello Kitty, manchesterové kalhoty na zimu, černé tepláky, tady máme šedé šaty s puntíkama, s pruhama. Tady máme černé tepláky, které mi kyně Reebok. Žlutá mikina se zipy. Tričko se šmouly. Jo, to jsou jakoby takový šaty nebo tunika. Tady máme mikinu s kočkou. Další klobouček. Šedé tričko. Černé leginy. Další klobouk. Kraťase. Takhle další tričko, to bylo za stříčkem. Pak tu máme parádní tepláky, ty se mi naprosto líbí. Takhle jakoby pyžamo, vršek. Tady máme kalhoty. Kraťase. Leginy. Červené. Pyžamo. Takhle spodek. K tomu vršek s eskimákem. Takhle pestrově barevné kalhoty. Žluté tepláky. Tady máme fialové triko. Tady máme růžové tepláky. Další
další růžové tepláky. A máme takhle fialo, do fialové kalhoty. Kraťase. Tričko. No, nákelník. Šedé tepláky se srdíčkama. Další kraťase. Ještě jedny žlutý kraťase pro změnu. Tmavé tepláky ze srdíčky. A pyžamo. To je vršek s ježkama. A tady je ta spodní část ježek. A poslední menší hromádku, kterou tady mám, tak je další pyžamo, takhle fialový. Takhle spodek, takhle vršek. Tady máme malé tričko s pejskem. Takhle tričko pruhované modré. Takhle růžové. No a poslední, co tady mám, tak jsou legíny z mini. Pojď. Kati, co budeme dělat? Ohýnek? Mám tu další menší hromádku oblečení, co jsem si dovezla od kuřima od tety. A ukážu vám tady, co jsem si přesně dovezla. Je to takový vlastně mix všeho všudy. Jako první, tak mám tady tričko s dlouhým rukávem z FNFka, takhle s myškou. Pak tu mám parádní teplákovou soupravu Adidas, takhle mikina, a k tomu takhle tepláky ve velikosti 104. Pak tady mám ještě teplou mikinu na zimu s kloukánkem, s kloukánkou kapsou a medvídkem. Potom tady mám župan, který udělá radost naší dceři, naší Káti, že tam má strašně ráda prasátko Pepu. No a zrovna tady je prasátko Pepa. Pak tady mám jedny tepláky na lítačku. A riflové legíny. Takovou tuniku s volángem. Takhle podzimní vestu. Puntíkaté tričko z lupilu, srdíčkaté vlastně ze srdíčky. Tričko s krátkým rukávem. Takové rifle ze srdíčky. Tričko s králíkem. No a poslední, co mám tady, tak ještě zimní bundu takhle s tečkami. Nahoře. Já nevidím.
Se vařilo. Tam si přiložila a mohla zvařit. To je tak...